Ahoj děti, dnes se podíváme na stránku, kde nám Matýsek představuje nové číslo. Víte, co to je za číslo? Ano, správně, je to nula, takže stránka, kterou budeme probírat, je nadepsaná nula prázdný kruh a začneme prvním cvičením. Prosím, samostatně si přečtěte zadání. Přečetli jste Povídej nebo říkej a počítej. Takže budeme povídat a počítat tady v té myšlenkové mapě, která je o která je tady uprostřed té myšlenkové mapy. Tak se podíváme, kam směřuje oranžová šipka. Oranžová šipka směřuje tady na tu ruku a ta je sevřená v pěst. Neukazuje žádný prst, nula prstů. Pokračujeme žlutou šipkou. Ta nám ukazuje na digitální hodiny. Tam jsou samé nuly. Takže začíná nový den. Je půlnoc. Pokračujeme modrou šipkou. Ta ukazuje na teploměr. Ten teploměr ukazuje 0 stupňů. To je důležitá teplota. při této teplotě nám voda se přeměňuje na led, anebo taky obráceně. Zelená šipka ukazuje na číselnou osu, kde je vyznačená nula, počátek té číselné osy. A nejsou tady žádné krychličky, tak jako byly v předešlých videích. Hnědá šipka nám ukazuje na sáček pitlík, ale ten je úplně prázdný. Není v něm vůbec nic. Žádné peníze. Nula. No a tady je výsledek nějakého zápasu. Češi soupeřili se Slováky, ale nikdo nedal žádnou bránku, žádný koš, no prostě nic. Zápas skončil 0-0. Takže jsme si na myšlenkové mapě jednoduše představili číslo 0.